Tak ahoj lidi, já vás opět zdravím u dalšího videa a chtěl bych sem vlastně pokračovat v nějakým svým původním starším videu, jak jsme si tady povídali o té březí bachyni u mě za barákem a o tom zraněném srnci, protože ono to bohužel má i pokračování, jo. A já si myslím, že vás to i bavilo, teda někoho aspoň, jo. Takže jsem si řekl, proč v tom nepokračovat, protože já mám tady ty kecací videa docela rád, takže se v pohodě usaďte, dneska to nebude ani o vizuálu, bude to spíš o tom poslouchání, takže si mě klidně schoďte na lištu. No a vlastně, kdo neviděl to minulý video a neví úplně, o co se jedná, tak tady nahoře ho budete mít v kartě, jo. A jenom řeknu jakoby v rychlosti to, co se vlastně dělo. Takže já bydlím na okraji Ústí nad Labem, velký město, že jo, bydlím fakt jako na okraji, že mám prostě les nějakých 200 metrů, takže se nám tam prostě odjakživa schyluje zvěř, že jo, většinou to byla vysoká, jo, viděl jsem tam xkrát teda zajíce, lišku a tak dále, ale bohužel se nám tam teďka začala stahovat i černá a konkrétně jedna březí bachyně, protože nějaký lidi, bydlím v dlouhém paneláku, tam je třeba 10 vchodů, jo, a nějaký lidi z těch různých vchodů to tam prostě zakrmujou, asi si říkají chudáci zvířátka, že jo. Takže tak. A je jasný, že teď, když byla zima, prašť jako uhoď, tak ta bachyně radši si lehne ke mně do křoví za barák a když jí tam dědek vysype rohlík, kolínka, knedlíček, zbytky od oběda prostě, plus nějaký ovoce, co já vím, mrkev a tak dále, tak radši se to tam zakempí, že jo, a pravidelně se nají. Tak to dá vert, že nebude radši tamhle rejdit někde jakoby tím čumákem a schánět potravu, když to tam má prostě přímo doslova pod nos. Takže to by bylo tady k tomu a vlastně minule jsem mluvil, že tam máme březí bachyni, že to není úplně už prdel. No ale stalo se to, že já jsem vlastně nedávno šel ze zadního vchodu, ačkoliv nechodím z něho prostě, protože tam máme ceduly, nechoď zadním vchodem, je to hodně nebezpečný, jo, máme tam bachyni, která bude metat selata, jak se říká, jenže prostě rutina, rozumíte, já třikrát denně venčím psa a jsem zvyklý třikrát denně vyjít prostě zadním vchodem, jo, takže jsem jednou tím zadním vchodem vyšel, ale jak jsem jenom otevřel ten vchod, tak hned můj zrak vždycky koukám hned k tomu stromu, kde ty lidi zakrmujou tu zvěř, jo. A už tam vidím stát tu bachyni, ale už nebyla březí, ale pěkně, prosím, pěkně už porodila. A co jsme napočítali, tak asi plus minus 7 selátek, nádherný. Já miluji, jak jsou proužkovaný, jak jako cupita, jak mají ty krátký nožičky, jak jsou prostě úplně malinkatý. Je to hezký. Já miluji přírodu, miluji zvířata, ale není to tak úplně hezký, když to je sakra u vás za barákem. Jako jo. A na sídlišti. No, takže jsem se obrátil na podpadku a šel jsem před ním vchodem, že jo. No, ale dobrý, aspoň jsme věděli, že ta naše bachyně už porodila, selátka se měly k světu, lítali tam, hustý, jako jo. A jelikož tam byla už předtím zakempená, jak jsem říkal, má tam pravidelně potravu, tak si tam zakempila nadále, že jo. Proč odcházet, když tam má knedlik, pohodička. No a ty lidi dokonce, oni měli takovou starost, že jí tam normálně dávali třeba pekáč s vodou, aby se mohla napít. Tak jako pak čemu se divím, že jo? Když to tam někdo zakrmuje a dokonce jí dává i napít, tak to je hustý. Oni prostě dělají to ty důchodci, no, jo, že prostě mají o ní starost. No ale co ty vole, já mám dvouletou dceru, s kterou chodím okolo paneláku, ne samozřejmě tady do těch končin, to jako ne, že jo, to. Ale prostě teďka už když vyjdu z baráku, tak prostě koukám, ty vole, úplně jak mám velkýho psa, tak prostě koukám, kde může bejt, že jo, jo. To je hrozný, no a má to samozřejmě pokračování. Jeden den o víkendu v sobotu dopoledne koukám zase z okna, říkám si, je, bachinka, že jo, přijdu zase za 15 minut a najednou tam vidím stát policejní auto, městská policie. A vidím tam policajta, jak prostě stojí v těch dveřích toho auta a jakoby vyhlíží do toho křoví, že jo. Ale vy, když jste prostě na úrovni toho křoví, tak vy tam neuvidíte nic, protože zvířata mají docela dost dobrý maskování, že jo, a nevidíte tam prostě nic. Kdyby ta bachyně byla před váma 10
metrů. Neuvidíte to prostě. Já to vidím z toho vysokého patra, protože to mám jako na dlani doslova, jo. No a teďka ho vidím, vidím i tu bachyni, jo, a on tam furt asi kde je, že jo. A teď rychle otevřu okno Kelichová a řvu, tamhle je, já ji vidím, trošičku doprava. No, ale jak jsem na něho začal řvát, tak on zvednul telefon a začal někam volat. Tak jsem přestal, že jo, abych nebyl za debila. No a on asi někam volal, já jsem si myslel na služebnu, nebo třeba nějakýmu hajnýmu, nebo co já vím, myslivci, nebo hospodáři, nebo nevím, kdo do to jakoby koučuje, jo. No a nased do auta a jel do Řiti. Tak jsem si myslel, že by třeba mohl s někým přijet a řešit tu situaci, že, jo? Že to není úplně v pohodě. Absolutně teda nevím, to mi když tak napište dolů do komentářů, to mě prostě zajímá, co se dělá tady v těch případech, co by se mělo dělat tady v těch případech. Děkuju, třeba se poučíme všichni, že jo. No a odjel pryč a nic se nedělo. No a další den už jsem to nevydržel, protože takhle, já vlastně co jí natáčím na ten telefon z toho okna, tak to pak dávám i na svůj Instagram do Insta Stories a tak dále. A fakt jako mrtě, hodně z vás mě prostě napsalo, že ty vole, to není normální, když máš za barákem normálně divoký zvíře, co prostě, nedej bože, může být i životu ohrožující, že jo. A reagovali na to i nějaký lesáci, hajný myslivci prostě, co mě sledou na Insta a říkali prostě, hele, jako jediný, co ty můžeš dělat, to nahlásit policii a ona by to měla poslat dál, že jo. Tak jsem snad poprvé v životě volal na policii, ačkoliv vždycky volali policii na mě, ale to je jiný příběh, když jsme byli mladí, jezdili jsme na skateu a tak dále. Tak ty vole tady furt jezdí jenom na motorce. Rušíš mě. Jaro, no první sluníčko, motorkáři, čemu se divím, že jo. Jen to vytoč. No a takže jsem zavolal na městskou policii a jako nahlásil jsem jí to a zvedla to ne moc teda jakoby nadšená paní, ta mi řekla, jo, o ní víme, myslivec o ní ví, my mu to hlásíme a já jako orgán s tím nic neudělám, prostě to ví myslivec, nazdar bazar, a myslivec vyhodnotil, že to zvíře není nebezpečný, že se tam jenom pase a teďka jsem si tu legendární větu zapamatoval, že ještě nikomu neublížila. Tak si říkám, ty vole, to jako budeme čekat, až někoho jako nabere, jo? Nebo co jako ty vole. Dobrý, naprosto zbytečný telefonát, položil jsem to, zaklel jsem si a šel jsem jí dál sledovat z té kuchyně. Dobrý, ale jelikož vím, že mám 12 krátkej dlouhej, tak vím, že se ty směny nějak střídají. Tak jsem to zkusil jako jí schválně zavolat za 2-3 dny, že jsem věděl, že už tam bude nová směna. Zvedla to opravdu jiná dispečerka, byla miloučka, jo, vlídná a přesně jsem s ní poladil, kde ta bachyně se nachází, mezi kterýma dvouma řadama panelákama. A ona, počkejte, ale já myslel, že to je někde na konci města jako na louce, jako že to je na kraji někde. Kam ne, to je normálně regulérně na sídlišti prostě, jo. Je mezi prostě panelákama. Ona, aha, tak to není moc bezpečný. Říkám, je, no to jako fakt není, jo. A říkala, zase, ale víte co, my s tím nic neuděláme, já pouze tam můžu poslat hlídku, když bude nějaká volná, že jo. A ta tam přijede třeba za hodinu, za dvě, ale už tam ta bachyně nemusí být, jo. Ale copak, my stejně prostě kontaktujeme jenom toho myslivce. A ten s tím prostě má už něco dělat. My ji tam nebudeme nějak zabezpečovat. Říkám, jo, jasně, já to chápu, já to jenom zkouším. Říkám, já to mám natočený všechno, jo. Jsem si říkal, třeba na to bude nějak reagovat, jako že to mám natočený. Ne, naprosto nic. No, takže prostě situace je taková, jestli jsem to dobře pochopil, že oni mají tady v tom svázaný asi ruce, nahlásej to nějakému myslivci, hospodáři, hajnýmu, nevím prostě, a ten by s tím měl něco dělat. A ten náš prej, co bydlí u nás v ulici, ten prej, co jí tam chodí každý den kontrolovat, jo, tak ten vyhodnotil, že je to v pohodě. Mě by zajímalo, že kdyby se tam stal nějaký průser, jestli by si to vzal taky na svoje triko, jo. To by mě zajímalo. No nic, ale ta paní ještě mi do telefonu říkala, paní policistka, nebo paní dispečerka, jestli chci číslo na toho myslivce, že bych mu třeba jakoby sám za sebe zavolal, že jako co se asi tady v těch situacích má dělat a tak dále. Říkám vůbec, já to nechci řešit vůbec nějakým myslivcem, to byste měli řešit vy, že jo. Jo, ale pak mě to docela mrzelo, protože k těm zvířatům mám vztah, dříve jsem si o černý a všeobecně o těch zvířatech strašně moc čet, tak třeba by jsem se s ním pokecal, že jo.
Jo, no nic. Takže jsem to nechal na nich, nic se neděje, nic se nedělo. Asi 14 dní jsem na ní furt koukal z okna, všechno pohodička. Jako na druhou stranu je to hezký se na to koukat, prostě pijete si kafe v kuchyni, že jo, a koukáte na bachyni se 7 salátkama, jak tam lítá, jo, jak ona tam rejdí tím rypákem, pak jak se jde v klidu najíst tomu stromu, co jí tam ten dědek nasypal. A mimochodem od té doby už jsem tam neviděl tu vysokou. Asi jí prostě nějak vyprudila, vypudila, nevím, jak oni mají mezi se sebou vztahy, ale už jsem tu vysokou tam neviděl. No ale každopádně teďka nedávno v týdnu jsem šel venčit psa, samozřejmě před barák, jo, tam mám velkou louku, ale je to prostě, jsem normálně mezi panelákama, tam jsem normálně prostě regulérně na sídlišti, jo, tam já mám 150 metrů před vchodem školu. Mám kousek od baráku poštu, to je normální prostě sídliště. Ale šel jsem tam venčit psa a teď prostě slyším nějaký petardy, prostě zábavnou pyrotechniku, jak si říkám, fakani zasraný. A jdu dál a teď prostě tam vidím lidi z okén, jak furt někam koukají a všiml jsem si, no a on tam byl myslivec. A házel tam někam poblíž té bachyně petardy, protože asi někdo znova volal policajty a ta bachyně už nebyla jenom u mě za barákem, ale už šla prostě normálně regulérně do sídliště. Ona teda byla docela dost ostřílená, ona už prostě na ty lidi ani nereagovala. Jo? Já co se koukám prostě z toho okna, tak tam 10-20 metrů vedle ní prostě někdo jde nebo projíždí na kole, na koloběžce, nebo jde nahoře na parkovišti do auta a prostě nic. Ona prostě jenom skoprní, počká, až ten někdo nevím, nastoupí do auta, nebo odejde, odjede a pak si tam rejdí dál, nebo prostě tam zevluje, že jo. Prostě už je taková, jak my říkáme, domestikovaná. Jo, už se naučila se s náma žít. No a vlastně asi šla tady z toho křoví někam do sídliště, tak jí tam hajnej tou zábavnou pyrotechnikou asi chtěl, jakoby, nevím co, vystrašit, aby zdrhla. Nevím, jaký to mělo efekt, protože přece jenom, jak tam bouchaly ty petardy, tak pro mýho psa to není úplně to pravý ořechový, ona se bojí, tak jsem šel domů s ní, že jo. No ale poslední týden už jsem jí tam teda jako neviděl, nevím. Třeba někdo někomu domluvil a třeba už to tam nezakrmuje, nevím, jo. Už jsem tam právě moc neviděl tu potravu žádnou, takže třeba už jí tam nebudu mít, ale je to zvláštní, víte co, já jsem teďka byl tam někde u nás, mám prostě dvouletou dceru, s ní musím chodit ven, že jo. A teďka jsem byl na kraji toho sídliště nebo města a procházeli jsme se tam a teďka prostě jsem tam s ní byl, nějak u ní klečím a teď prostě jsem tam vyplašil nějakou zvěř ve křoví, jo. Tak úplně, já jsem se lek, teď v první tý sekundě, že jo. Rychle dítě za sebe, ty vole, prase, jo. Naštěstí to nebylo prase, ani ta bachyně, ale byla to nějaká vysoká, ta tam zdrhla. Oni tam prostě normálně jakhle chrápou v křovích u panelácích. Pohodička. No nic, hele, takže to je asi všechno. Takže tímhle snad končí moje vyprávění o zvěři za barákem, jo. Prostě nepřijde mi to úplně v pohodě, že vlastně nikdo s tím nedělal nic. Nikdo s tím nedělá nic. Já ji tam jenom nevidím z okna. Nevím, jestli leží o 50 metrů doprava nebo doleva, tam nevidím. Takže doufám, že všechno bude v pohodě, protože víte co, ano, je to jenom za barákem, je to jenom na konci sídlišti, ale u nás před barákem, jak ty důchodci, nebo takhle, jak si prostě dělají před těma panelákama takový ty rádoby zahrádky, jo, tak normálně jsem tam viděl prostě vodní normálně stopy, jo, prostě spárkatá, že jo, takže to člověk pozná ten, co se zajímá o přírodu. Takže ona rejdila už před barákem, že jo, kde je normálně prostě frekventovaná ulice, jak jsem říkal, o kousek dál je škola a tak dále. Já si pamatuju, jednou jsem tam asi v 4:30 ráno, když jsem venčil psa a šel jsem do práce, tak s nám jednou potkal jelena. Normálně úplně brutál, úplně tam na něho čumím, on čumí na mě, bylo ode mě asi 50 metrů a nic. Kolikrát jsem tam potkal lišku, zajíce prostě. Jednou jsem tam potkal i toho jezevce. Já jsem ho snad nikdy nepotkal v lese, ale u sebe před barákem ho potkám. No nic, hele. Tady bylo všechno, takže kecání konec, zase to video, jakou kam bude mít týden, ježišmarja, já jsem hrozně ukecaný člověk, to je hrozný, normálně příště si dám nějaký časovač na hodinky. No nic, hele,
To je za mě všechno. Už konečně tady máme jaro, už konečně to leze. Včera jsem byl s holkou v lese a hrůzně se hrabeme v hlíně, že jo, a tak dále. A teď jsem vyhrabal nějaký žalud a už z toho žaludu prostě klíček, ne? Nebo jsem tamhle vyhrabal nějaký kaštan a taky už z toho klíček. Říkám, a už se nám ta příroda pěkně probouzí. Taky než jsem šel dneska ven, tak ženská, proč se tak nabaluješ? Já jsem si vzal nové svoje merino triko, který jsem teďka nosil celou zimu. Vlastně vy jste ho nedávno mohli vidět v mém videu o oblečení, že jo. Normálně říkám, hele, v lese tam je občas i chladno, že jo. Zalezeš do stínu, ono fouká, jako jsem přece jenom o 150 metrů vejškových jinde, že jo. A ty jsi blázen, co se nabaluješ, no ty, já se tady úplně vařím. A zase kecám, vidíte to, zase kecám. Nic, prosím vás, konec, utneme to. Mějte se co možná nejlépe. Začíná nám konečně sezóna. Ahoj, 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 ahoj.